přeji vám krásný den, milí diváci. Vítám vás u sledování Krajského magazínu. 30. červen je dnem ozbrojených sil České republiky. Ředitel Krajského vojenského velitelství Zlín proto svolal své kolegy, aby jim poděkoval a zároveň zhodnotil uplynulé období. Do Napajedel zavítala v pondělí 30. června nezvyklá návštěva. Právě tento den je totiž svátkem ozbrojených sil České republiky. Ředitel Krajského vojenského velitelství Zlín Radek Henner proto svolal své kolegy, včetně hejtmana Stanislava Mišáka, který se na rozdíl od ostatních nejvyšších představitelů krajů pyšní hodností podplukovníka v záloze. Členy armády povolává v krizových situacích. Máme integrovaný záchranný systém, kde samozřejmě hlavní složkou jsou hasiči, ale prostě my armádu neopomíjíme, je tady velice dobrá spolupráce. Vždycky říkám, že každá obec je buď popovodní nebo předpovodní, ale ty mimořádné situace nejsou jenom o velké vodě. Samozřejmě největší spolupráce s armádou byla, když jsem byl ještě starostou v Otrokovicích v 97., ale samozřejmě byly povodně, i když už jsem byl ve funkci hejtmana, a samozřejmě jeli příležitost přijít a poděkovat za spolupráci, tak je dobré tu příležitost využít. Z rukou hejtmana Stanislava Mišáka převzal plaketu ředitel celního úřadu Zdeněk Kuča a děkovný list dostal předseda sdružení PTP Zlínského kraje Zdeněk Ivanovský. Den ozbrojených sil přijela do Napajedel oslavit řada dalších vzácných hostů a blízkých spolupracovníků armádního sboru. Nechyběl ani velitel Zlínské městské policie, starosta Boršic, který je velitelem roty aktivních záloh, nebo ředitel Uherskobrodského zbrojařského podniku. Ten v roce 2010 vyhrál tender na přezbrojení armády. Spolupráce s armádou je tradičně velice dobrá. Ta spolupráce se datuje desítky let zpátky a v té poslední době, řekněme posledních 10 let, velice intenzivně spolupracujeme na tom, abychom vyvíjeli a připravovali pro armádu špičkové zbraně ke spokojenosti těch uživatelů, těch našich vojáků. Na setkáních příslušníků ozbrojených sil nechybí ani veteráni, a to jak příslušníci 7. výsadkového pluku zvláštního určení Holešov, tak jejich kolegové ze Zlína. My jsme většinou vojáky z povolání nebo vojáky, kteří byli speciálně vycvičeni pro zvláštní službu v České armádě. A jsme tady pravidelně zváni, protože jsme vlastně pořád součástí armády, když ne materiálně, tak morálně. Veteráni ze Zlínského kraje nicméně stále cvičí, účastní se střeleckých soutěží a branných závodů a snaží se připomínat historické události. My už nejsme bojovou jednotkou, nemáme už žádný úkol v zabezpečení bojové situace, ale jsme jednotkou víceméně ideovou a morální, protože máme na starosti všechny pětní akty, které jsou vzpomínkové akce, udržujeme historii armády. Snažíme se vychovávat i mladou generaci k úctě, k hodnotám vlasti. Armáda České republiky zajišťuje obranyschopnost národa a její úlohu si lidé více uvědomují hlavně v posledních měsících, kdy v souvislosti s konfliktem na nedaleké Ukrajině přestávají platit ustálená bezpečnostní schémata. Mladí sportovci ze Zlínského kraje opět pojedou na hry letní olympiády dětí a mládeže České republiky. V roce 2008 byl Zlínský kraj pořadatelem zimní varianty. Vloni zorganizoval letní olympiádu. Stal se tak vůbec prvním krajem, kde se velký sportovní svátek uskutečnil hned dvakrát. Účast krajské reprezentace na hrách 7. letní olympiády dětí a mládeže České republiky v roce 2015 je jistá. Zelenou jí dala také Rada Zlínského kraje. Nadějní sportovci ve věku do 18 let budou jihovýchodní Moravu reprezentovat v červnu příštího roku v Plzni. Dětská olympiáda je projektem Českého olympijského výboru a jednotlivých krajů. Její letní varianta probíhá od roku 2003 v Lichých Letech. Ta zimní se koná od roku 2004 pro změnu v Sudých Letech. Zlínský kraj se od roku 2003 úspěšně zúčastnil všech doposud uskutečněných 12 olympiád. V roce 2008 jsme byli pořadateli zimní olympiády a v loňském roce jsme byli pořadateli letní olympiády. A tím, dá se říct, máme na několik let staráno a už se budeme jenom zúčastňovat, protože zatím jako jediný kraj jsme už byli pořadateli obou ročníků olympiád, jak letní, tak zimní. Olympiáda dětí a mládeže navozuje atmosféru opravdových olympijských her. Mladí účastníci jsou svědky zapalování olympijského ohně. Účastní se slavnostních ceremoniálů, žijí v olympijské vesnici a skládají olympijské přísahy. Ta motivace je veliká. Tady spolupracujeme úzce se sportovními svazy, které vybírají talentované sportovce do toho věku 18 let. I praxe ukazuje, že mnozí olympionici anebo reprezentanti
své první, dá se říct, malé olympijské medaile právě získávali tady na této dětské olympiádě děti a mládeže. Dětská olympiáda je pro mladé sportovce také příležitostí ukázat spolužákům, že pohyb je nejenom zdravý, ale může je také vynést na stupně vítězů. A to je určitě krásný pocit a nezapomenutelný zážitek. Sbor dobrovolných hasičů z Kvítkovic si letos připomíná 120 let své existence. O víkendu oslavil toto jubileum velkolepou narozeninovou akcí. Už dlouhých 120 let funguje v Kvítkovicích sbor dobrovolných hasičů. V sobotu 28. června tak mohli tamní občané spolu se svými požárníky toto jubileum oslavit. Je to připomínka nepřetržitého trvání sboru dobrovolných hasičů v Kvítkovicích. Je to úctyhodný věk a myslím si, že tu práci těch našich předků velice dobře zhodnocujeme a proto to stojí za to oslavit a oslavit, tak říkajíc, ve velkém. Svoje narozeniny okořenili hasiči výstavou požárních vozů na návsi a ukázkou techniky v budově hasičské zbrojnice. Po veřejné schůzi, která se také uskutečnila na návsi, se mohli návštěvníci zúčastnit kulturního programu. Vystoupila například dechová hudba Vlčnovjanka nebo soubor mužoretů. Oslav se účastnil i hejtman Stanislav Mišák. Kde mohou, tak vyjadřují svou podporu hasičům, svůj úctup jejich, ať už profesnímu životu, tak tady v rámci té požární jednotky obcí, měst a tak dál. Protože samozřejmě jsem se o tom mohl velice dobře přesvědčit v 97. roce, kdy to byla opora mě jako starosty. V roce 1997, kdy Stanislav Mišák starostoval Otrokovicím, postihla region ničivá povodeň. Profesionální i dobrovolní hasiči tenkrát uplatnili svoje dovednosti a pomáhali lidem až do úplného vyčerpání. Při oslavách 120 let kvítkovických hasičů se ale na všechny usmívalo sluníčko a hojná návštěvnost svědčila o vděčnosti a podpoře místního sboru. Panská zahrada ve Vsetíně patřila po celý uplynulý víkend folklornímu festivalu Vsetínský krpec. Ten se koná každé dva roky. Na pódiu nechyběly domácí soubory Vsacan, Jasenka a Kotár. Vedle nich se představili také hosté ze zahraničí. Slavnostní zahájení 8. ročníku folklorního festivalu Vsetínský krpec bylo naplánováno na pátek 27. června. V zahajovacím programu Vítajte u nás se představili nejen domácí soubory, ale také zahraniční hosté z Kostariky, Chorvatska, Slovenska, Polska a Maďarska. Prišli všetci, myslím, že Kostarika asi najväčším lákadlom a najväčšou exotikou, na čo sa práve ľudia v Vsetínsky ako návštevníci môžu tešiť, takže alebo na čo sa tešia. Asi největší novinkou letošního ročníku Vsetínského krpce bylo umístění festivalu do prostředí panské zahrady. A tento tah se organizátorům, a to i díky počasí, vyplatil. Myslím, že krpec právě po každé hledal svoje místo, bo každý ten dramaturg, že hledal nějaké vhodné místo. A myslím si, že a doufám pevně, že se to usídlí tu na Panské zahradě, protože folklor a příroda patří spolu. My jsme vždycky takto uvažovali. Na druhou stranu vždycky jsme si uvědomovali samozřejmě, že umístění do Panské zahrady může být rizikové z pohledu vlastně navážení materiálu a toho technického zázemí, což samozřejmě vyvolává další náklady na realizaci takové akce. Další zajímavou novinkou bylo i rozšíření memoriálu Dušana Růžičky v Odzemku. Ten probíhal v rámci programu vždy jen v sobotu. V novém pojetí dramaturgie se stal jedním z vrcholů třídenního festivalu. Teraz je snahou rozdělit a povýšit ten Odzemok někam jinam. To znamená, že právě finále bude v gala programe u nedělňášom, který bude uzatvárat celý festival. Příjemným překvapením pro organizátory byla velmi dobrá divácká návštěvnost. My jsme tam postavili v podstatě kapacitu zhruba kolem 700 diváků pro sezení. Bylo tam ještě nějaké místo prostě na stání, takže ty maximální kapacity, tak jak jsme my odhadovali v těch večerních programech nebo těch hlavních programech, byly kolem 1000 lidí se tam scházelo. Rozpočet folklorního festivalu Vsetínský krpec se i v letošním roce vyšplhal na přibližně 800 tisíc korun, z čehož polovinu zaplatilo město Vsetín. Další finance pak organizátoři získali od sponzorů a partnerů festivalu. Události ze všech koutů Zlínského kraje vám i tentokrát přinesla regionální televize TVS. Děkuji vám za pozornost.